Tak jo, dobrý den. Dneska na začátek udělám příklad, do kterého se mi včera nechtělo. Je to na použití té pomocné věty o tom, jak najít koeficienty charakteristického polynomu pomocí těch hlavních minorů. Tak to tady můžeme udělat. Věta tam visí na slajdu. Takže připomeneme, co jsou hlavní minory. To jsou determinanty matic, které vzniknou tak, že vyloučíme z matice nějaké sloupce a stejné řádky. Takže je to nějaká čtvercová podmatice, nějakým speciálním způsobem vyrobená, ne zcela libovolným. Tak máme spočítat charakteristický polynom tohoto. Tak dobře, jako můžeme to udělat teda tím klasickým způsobem, že si sem napíšu minus lambda, minus lambda, minus lambda a spočtu z toho determinant třeba Sarusovým pravidlem. To známe a teď teda ta druhá možnost, jenom nějak pro srovnání, tak budeme hledat ty koeficienty. Tak ten nultý je součet hlavních minorů řádu 0. To je pouze ta matice sama o sobě, takže nevynechávám nic. Tak je to determinant její, tak se na ní nějak podíváme. Tady je 0, 6. Asi tam můžu dát ten příklad, že byste se pak zároveň mohli kouknout, jak to vyšlo tenkrát. Tady máme, jak to má být, a já to přepočítám teď znovu. Takže determinant celé, 0, minus 6, minus 6 je minus 12. Radši si to tam takhle napíšu a teď k tomu něco přičtu nebo odečtu. Minus 15, takže plus 15. Nula a tady je 6x4 minus 24, takže plus 24. Takže by to bylo 3 plus 24, takže 27. Což je determinant té samotné matice tedy. C1. Tak tady bude minus 1 na prvou, tak si tady dám minus. A budeme počítat ty hlavní minory řádu 1. Tak to jsou determinanty matic, které vzniknou tak, že vyhodíme jeden sloupec a stejný řádek. Tak vyhodíme nejdřív první a první, zbyde tenhle ten čtverec a z toho determinant, což je 20 minus 2 je 18. Teď škrtneme druhý sloupec, druhý řádek, máme 0, 3 minus 1, 4. Z toho determinant je 0 plus 3. A teď poslední sloupec, abych to udělal správně, poslední sloupec, poslední řádek, takže zbývá tahleta matice, 0, minus 6 s plusem tady, takže plus 6. Takže tohle by mělo být minus 27. Ano. Teď ten druhý koeficient. Minus? Někde vám schází minus? Tady to myslíte, proč je tam? Vždycky u těch lichých musí být minus. Jo, to je to pravidlo. Tak tady zase bude teď plus, takže tady žádný minus nepíšu. Teď vyhodíme dva sloupce vždycky, tak vyhodím, řekněme, nejdřív první dva, zbyde mi tady 4, on je to součet prvků na diagonále, že jo? To víme i odjinud, takže tohle jako nemusíme řešit pomocí minorů. 4 plus 5 plus 0. Je to stopa. Takže 9. Tady s plusem a C3. Tak to taky víme, ten nejvyšší je minus 1 na entou, takže to je prostě minus 1 v tomhletom případě. Takže dostáváme, že charakteristický polynom té matice A v závislosti na lambda je minus lambda na třetí plus 9 lambda na druhou minus 27 lambda plus 27. Tak to asi souhlasí s tím, co je tam napsáno, ano. A dá se z toho ukázat, že je to lambda minus 3 na třetí. Asi s mínusem zase, jasně. Že bych mohl napsat 3 minus lambda na třetí. Tenhle krok by byl jako možná nejtěžší. Musel bych testovat jako uhodnout tu trojku a pak to s tím postupně dělit.
a pak uhodnout ten další člen, nebo ten další, tam už mám kvadratickou rovnici, tam už bych ho asi viděl. Ale jako najít kořeny polynomu obecně nemusí být jednoduché. Pro kubický to ještě nějak zvládneme, pak pro vyšší už to nemusí být ani možné přesně udělat. Takže tohle je ten postup, dá se to prostě takhle udělat, jako zvažte sami, jestli až budete příště chtít počítat charakteristický polynom, tak jestli vám tohle k něčemu je, anebo jestli to radši udělat ručně, teda ručně je to vždycky, ale prostě počítat ten determinant, tak je to možnost, záleží asi, možná, že nevím, když ta matice je větší, že tohle bude pak jako výhodnější, to už nechávám na posouzení. Tak u tohohle příkladu ještě chvíli zůstaňme. Máme tedy, že vlastní číslo téhleté matice je pouze ta trojka. Takže máme tady, že sigma toho A je pouze trojka. Vidíme, jakou to má algebraickou násobnost. A M, teď jak jsem to značil, asi index A a trojka si myslím, takhle. Trojky. Tak jaká je násobnost kořene? Je to 3. Ono to ani jinak být nemůže, že jo, když je tam jenom jedno vlastní číslo. Tak teď by mě zajímala geometrická násobnost, takže dimenze vlastního podprostoru. To jako odsud nevidím, to si musím spočítat ručně, což znamená, že já si budu muset najít vlastní vektory pro tu trojku, pro tuhletu matici. No tak to si myslím, že taky už znáte, ale připomenem to tady. Napíšem si tu matici. Takže tam máme -3, 6, 3, -1, tady odečtu trojku, takže 2, 1 a -1, 2, 1. Takhle. Tak máme takovouhle matici a hledáme řešení soustavy A-3i x rovná se 0. Tak jak to hledat? No tak udělal bych Gaussovou eliminaci a vidím, že je to, když uděláme na to Gausse, tak hledáme řešení takovéhoto problému. Tady se nám vynulou ty řádky, vidíte, že všechny jsou násobkem toho prvního. Takže takhle, taky jsem tam mohl nahoru napsat to -1, 2, 1, ale na to už je teď pozdě. Hledám teda řešení tohoto systému. Tak těch řešení je nekonečně mnoho, asi vidíme, ne? Ta matice je singulární. A teď, jak je teda najdeme všechna, tak můžeme brát třeba, já to většinou dělám odzadu, ale můžu i odpředu, tak tady máme nějaké x3, tady máme nějaké x2, a aby tohleto krát x bylo 0, tak to x1 musí záviset na těch druhých dvou, takže řekněme, že x1, x2, nebo jsem říkal 2 a 3, že jo, tak 2 a 3, ty si dáme, no a teď záleží zase, jestli to chceme mít komplexní nebo reálné, tak řekněme, že tady, když máme reálnou lambdu, tak víme, že matice je taky reálná, tak by nám stačilo jako brát ty vlastní vektory jenom reálné, ale můžu sem napsat C, jako v tomto případě, nebo vždycky to tam můžu udělat. Ale teď si můžu dovolit i jenom to R. No a to x1 musí splňovat co? Tohle, že -3 x, tady nemá mít ovšem ten pruh. Tohle jsou jenom složky těho vektoru x. Takže máme -3 x1 plus 6 x2 plus 3 x3 rovná se 0. Takže dostáváme z toho, že x1 je 2x2 plus x3, jestli se nepletu. Tohle to přehodím na druhou stranu a vydělím tou trojkou, takže by to mělo vypadat takhle. Takže máme množinu všech řešení. Já to můžu napsat takhle. Je to jádro matice A-3i. Tak a je to tedy, já to můžu napsat takto, jakože je to množina. Tak a zatím to napišme takto, že to je 2x2 plus x3, x2, x3. Tak takový tvar mají všechny ty vektory a tadyhle
x2, x3, teda řekněme, že reálné nebo komplexní je ten bezpečný případ, tak tohle to můžu napsat taky tímhletím způsobem, že to je, já se chci dostat k těm vlastním vektorům, že jo. Prostě k bázi toho podprostoru. Tohle je nějaký podprostor, já chci jeho bázi, tak můžu to psát takhle, že to je x2 krát 2, 1, 0 plus x3 krát 1, 0, 1 tyhle dva parametry jsou volné, no a tudíž je to, prostě jsou to všechny v mém případě reálné lineární kombinace těchto dvou vektorů, takže je to span vektorů 2, 1, 0 a 1, 0, 1. Takhle. A tomuhle vektoru můžu říkat třeba, no já jsem jim říkal x těm vlastním taky, tak tohle bude x1, ale teď ho podtrhnu, doufám, že to nepůsobí příliš zmatení, tohle jsou prostě dva různé vektory. Není to už jenom ta složka, ale jsou to dva různé vektory. Takže máme, že x1, x2 jsou vlastní vektory pro, nebo vůči prostě vlastním, nebo jak jsem tomu říkal, příslušné vlastnímu číslu lambda rovná se 3 a jsou jenom dva lineárně nezávislé. Neexistují tam tři lineárně nezávislé. Prostě vidíme, je to span dvou lineárně nezávislých vektorů, že jsou tyhle dva lineárně nezávislé, to je asi vidět dobře, ne? Prostě nemůžu, není jeden násobek druhého, očividně. No ale třetí už tam není, takže dimenze toho prostoru vlastního a minus 3i je 2. A tohle to se rovná z definice geometrické násobnosti té trojky. Takže vidíme, že geometrická násobnost vlastního čísla je 2 a aritmetická násobnost vlastního čísla je 3. Takže se nerovnají, ta geometrická je ostře menší. Těmhletěm maticím nevím, jestli jste nějak neříkali, jestli jste jim náhodou neříkali defektní v lineární algebře. Něčemu jste říkali defektní, ale já nevím čemu, abych se přiznal. Já ten pojem nepoužívám, ale možná to bylo tohle. My tomu pak budeme říkat nediagonalizovatelné z jistého důvodu a ten teprve přijde. Takže tolik ukázka, jak najdu vlastní čísla, spočítám si kořeny charakteristického polynomu a jeho koeficienty buď tady tím Minorovým pravidlem nebo prostě sárusem, napsáním těch lambd a ručním prostě spočítáním toho polynomu. A když chci vlastní vektory, tak holt řešíme prostě tento problém pro všechna vlastní čísla. Tady ho řešíme jenom pro tu trojku, protože jiná vlastní čísla nemáme. A na to, abychom tedy určili toto, tak si potřebujeme vyřešit prostě tuhletu soustavu. Po Gaussovi teda tuhletu soustavu. Tuhle nebo tuhle. A najít všechna řešení. Tak to je zatím pro úvod tohle a podíváme se na nějaká ta další tvrzení. Tak toto bylo to pravidlo, které jsme použili. Pak tu mám tu větu s epsilonem a s deltou. Tak tu bych asi doporučil úplně neopisovat jako to nebo znění, jak je tam napsáno. Já vám nějak alespoň vágně vysvětlím, o co tu jde. Já jsem říkal, že jednak je problém spočítat vůbec vlastní čísla jako nějak přesně, nebo s nějakou přesností to dokážete, ale úplně přesně to nedokážete. Víceméně se dá říci, pokud ta matice není nějaká extra dobrá, buď malá, anebo třeba taková, že by měla hodně nul v sobě, tak to se taky často využívá. No a pak se řeší nějaké praktické problémy, taky jako si nemůžeme být jistí tím, že ty koeficienty v té matici máme přesně. Třeba jsou nějaké změřené, takže kdo ví, jak to je. No a teď prostě budeme řešit třeba soustavu s touhletou maticí. A teď už my víme, že jako ta matice sama o sobě
může být jako trošku špatně, jsou tam nějaké chyby v těch koeficientech a budeme hledat třeba, když budeme mít soustavu obyčejných diferenciálních rovnic, tak hledat vlastní čísla a víme jako, že prostě už ta matice sama o sobě tam má nějakou tu perturbaci, nějaké ty chyby, takže i kdybychom jako našli ta vlastní čísla úplně přesně, tak vlastně jsou k trochu jiné matici, než k té, která opravdu reprezentuje ten problém. Takže my bychom jako docela byli rádi, aby platilo to, že když máte dvě matice, které se třeba ve všech koeficientech prostě v normě se liší nějak hodně málo, jo? Jsou si blízko, tak třeba každý koeficient je o epsilon blízko tomu skutečnému, něco takového. Počítá se ten rozdíl prostě normou, jakou chcete, všechny jsou ekvivalentní. Tak pokud máte matice, které jsou si takhle blízko, tak aby taky jejich vlastní čísla si byla blízko. Tak tohle bychom potřebovali, aby platilo a naštěstí tohle tady platí. Jo? Pokud tohle by neplatilo, tak asi jako nejsme schopni řešit vlastně prakticky žádný problém v lineární algebře, protože tam vždycky budeme mít nějaké chyby. Takže kdyby jako platilo, že mám nějakou posloupnost matic, která konverguje v normě k nějaké matici a teď prostě ty dílčí matice mají vlastní čísla 1, 2, 3 a ten výsledek má vlastní čísla 4, 5, 6, tak to by byla katastrofa. Jako to prostě tam by zůstával ten obrovský rozdíl a nebyli bychom schopni jako aproximovat ten problém. Ale naštěstí to tedy tak zlá ta matematika není, takže platí to, že jsou-li si dvě matice blízko v normě, tak jsou si v nějakém smyslu blízko také jejich vlastní čísla, ale korektně formulovat se to musí pomocí epsilonu a delty, jako v definici spojitosti. A máme tu ještě druhý problém, jak jako říct, že jsou si vlastní čísla blízko, jo? Tak máme množinu vlastních čísel, ale to je jenom množina. Tak každé tam, nebo dáme tady, že se můžou opakovat, jo? Ale když budu mít třeba vlastní čísla 1, 1, 2, 3 a teď budu mít třeba 1,1, 1,2 a ještě to napíšu jinak, aby to nebylo v tom samém pořadí, jo? Tak prostě to přehážu, tak tady bude 2,1, tady bude 0,9, tady bude třeba 3,1 a tady bude 1,1. Jo, tak jako já bych chtěl jako nějakým způsobem říct, že oni se jako liší maximálně o těch 0,1, že jo? Ale já tu mám ten problém, že s tím uspořádáním taky těch vlastních čísel. Protože já jako bych neměl porovnávat tohleto s tímhle, tak to nemyslím, že jo? Ale jako, jak mi vyjdou ty vlastní čísla, tam nemám žádnou garanci toho uspořádání. Tak pokud jsou reálná, tak bych si je mohl uspořádat od nejmenšího po největší a pak to jako po řadě porovnat, tak to by šlo udělat, ale co když jsou komplexní, jako jo, tam nemáte uspořádání na komplexních číslech, tak tam jako nějaké pokusy o toto uspořádávat by nemuseli vést k dobrému výsledku, protože vy potřebujete nějak jako říct, která spolu porovnáváte, jako nějak tam najít to, že si to můžu nějak přeházet a pak jsou si blízko, ale jak jako přeházet, jak to mám srovnávat, jo? No tak tady se prostě musí vymyslet, jak jako budeme měřit tu distanci těch dvou množin a šlo by to asi dělat tímhletím způsobem, že jako ten rozdíl těch dvou množin, když by tohle bylo, já nevím, co já vím, M1, jo, a M2, tak něco jako distance, nevím, jestli mám psát to slovo distance, ono to asi není úplně. Já se teď zamyslím, protože to se používá v jiném kontextu a já se zamyslím, jestli to, co chci udělat, mi z toho provede to samý, ale mě to vlastně asi je i jedno, tak tohle bude prostě nějaká speciální forma distance, ať už to znamená cokoliv. A řekněme, že bych to bral takhle. Tak já to potřebuji nějak jako vyjádřit, že k tomu číslu si vemu vždycky to nejbližší možný a to jako bude vzdálenost vzhledem k tomu prvnímu. Takže bych si vzal vždycky infimum. Tadyhle si vezmu nějaké to číslo lambda minus, dám si absolutní hodnotu, minus číslo kappa. Tak a vztahnu to teď k téhleté lambdě, jedné konkrétní. Ta je fixovaná a tady proběhnu všechny. Takže si tady to vezmeme přes kappa z M1
tak to je jako nejbližší vzdálenost tohohle k nějakému jinému odsud, že jo. A teď jako těch čísel je tam víc, jo, tak já prostě musím brát v úvahu všechna, tak buď bych se mohl dát jako supremum nebo maximum přes všechno odsud, anebo tam můžu dát sumu. Tak já bych si možná tam dal to supremum. V tomhle případě je to maximum a minimum, když je to konečné, ale obecně je to supremum a infimum. A tady bych si dal lambda z toho druhého, jo. Tohle vypadá dost děsuplně, ale beru prostě, že procházím tuhletu množinu M2 a ke každému z nich si najdu to nejbližší a zapamatuju si tu hodnotu, jo. Já chci jako měřit tu nejhorší možnou chybu, tak tady to udělám taky a pak prohlásím, že ta nejhorší možná chyba je jako ta nejhorší z těch nejlepších distancí vůči všem těm číslům. Takže ke každému si spočítám tohle, ke každý lambdě a pak vemu to nejhorší, co mi tady vyšlo. A to říkám, že jako reprezentuje tu vzdálenost. Jo. Tak takhle to můžu nějak reprezentovat. Tohle je nějaký, asi to dává metriku, jako byl by z toho nějaký metrický prostor možná, ale nevím, z čeho by se vlastně skládal. Ale tak metrika v úvozovkách, prostě mi to měří jako vzdálenost nějak těch dvou množin. Jo? A když to budu chápat takhle, tak pak tu větu bych mohl formulovat, že pro každé epsilon existuje delta. Pro každé epsilon existuje delta taková, že pokud A minus B, dvě čtvercové matice stejných rozměrů, tak když tady si dáme nějakou normu, jo, prostě třeba dvojkovou, tak pokud tohle je menší než epsilon, pokud tohle je menší než delta, no snad je z toho vidět, že je to delta, tak potom distance těch dvou spekter je menší než epsilon, jo. A teď zase jako tady mám další problém, jo. Ty množiny jako jsou obecně jako různé velikosti, protože pokud spektrum chápu jako množinu, jo, tak tohle třeba není žádný spektrum. Protože tady mám 2x1, tak to není množina. Aby to bylo spektrum, tak tu přebytečnou jedničku musím vyhodit, jo. Tak tohle jako není formálně spektrum, ale je to něco jiného, jo. A řeknu, že teda spektrum A je, já to napíšu takhle, jako, já tomu nemůžu říct množina, protože ty prvky se tam jako opakujou, jo. Tak já to prostě napíšu nějak takhle, vlastní čísla matice A opakovaná tolikrát kolik je jejich algebraická násobnost, takže nějak AMA lambda krát, jo, každé. Tohle není matematická formulace, ale já potřebuji porovnávat množiny jako stejné velikosti nějakým tímhletím způsobem. Je fakt, že já bych ale asi mohl si to odpustit, já bych mohl tady tu jedničku škrtnout a tohle definovat pořád stejným způsobem a asi by mi to dalo to samé. Jo. Asi jo. Takže já můžu tohletou distancí porovnat i množiny různých velikostí, když si to teď rozmyslím, jo? Že by tady nebyla prostě ta jednička, takhle, tak tohle pořád dává smysl. Protože jako já tady vždycky vezmu jedno číslo a porovnám se všema, no tak když jsou dvě stejný, tak to mi jako nemění ten výsledek jinak. Tudíž jak si tohle to si můžu odpustit tady. Tohle už to nechám, ale nepotřebuji zavádět nový pojem, takže se na něj můžu stejně dobře vykašlat. Jo? Každopádně říká to tedy to, když si zvolíte, že si přejete, aby jako ta vlastní čísla v tomto smyslu se lišila o epsilon, tak k tomu existuje nějaké číslo delta, takže kdykoliv vezmete matici, která se neliší o více než delta od toho Bčka v normě, tak ta spektra budou splňovat to, že se od sebe neliší víc než o epsilon. Jo? Tady je důležité, že to platí prostě pro všechny matice A a B takový, že se liší o méně než delta. Čili jako prostě nemůže se to zhoršit, když tady zlepšuju
tu chybu, jo? O to mi jde. Kdyby se to mohlo zhoršit, tak je to pořád k ničemu. Prostě když bych věděl, že tady, když mám matice, který třeba mají vzdálenost delta půl, tak tohle stejně je nějak vysoký, tak to by mi k ničemu nebylo. Je to prostě definice tohoto typu jako v matematické analýze. Jo, takže smysl toho je, že když máte prostě blízko matice, tak máte blízko taky jejich vlastní čísla. A problém je s tím, jak to formulovat přesně. Jo. Tohle tady má jako smysl, když se něco počítá numericky kvůli těm aproximacím, ale zatím vám to jako neříká, prostě, jaký je vztah mezi tím epsilonem a deltou, jako v analýze 1. Prostě tam jste potřebovali třeba Taylora, aby vám to říkalo nějaký vztah přesnější. Tady jenom víte, že to jako funguje takhle, ale nemáte to kvantifikováno, že prostě ta delta by byla třeba epsilon půl, to ne. Ale jako dá se pak s tím taky něco dalšího dělat. Kdybyste tohle, nedej bože, chtěli dokazovat, tak budete potřebovat komplexní analýzu a nějaké tvrzení, které jste asi v přednášce ani neměli. To tvrzení vyplývá z Rušého věty, což je jistá věta v komplexní analýze. A to tvrzení je takové, že když máte polynom, tak vlastní čísla jsou kořeny polynomu nějakého. Když máte polynom, ten má nějaké koeficienty a platí, že kořeny polynomu závisí spojitě na těch koeficientech. Jo? Když málo změníte koeficienty polynomu, tak se vám málo změní kořeny. Ale to jako není triviální tvrzení a je na to potřeba vzít komplexku. A já jsem to kdysi si zkoušel nějak dokázat na papíře, že bych to jako přednášel a dopadlo to tak, že jsem to jednak nedodělal, hlavně jsem se rozhodl, že se o to ani pokoušet na přednášce nebudu. To by potřebovalo spíš jako cvičení do komplexky, než jsem. Ale budeme tomu věřit, jo? A to nám asi tak stačí v téhleté chvíli. Je tady nějaká poznámka k tomu, jak to kvantifikovat, tedy, nebo nemyslím těmito symboly, ale jak dostat nějaké numerické odhady. Kdyby to někoho zajímalo, chtěl si to vyzkoušet, tak je to na straně 528 v Mayerovi. Je to tady nabízeno teda jako cvičení. Doporučoval bych s tím cvičením počkat, až budeme mít diagonalizaci, což je asi tak dneska na konci nebo příště. Takže dá se tam nějak formulovat, že ta chyba se jaksi dá odhadovat pomocí konstanty podmíněnosti té matice. Zase jakýmsi způsobem. Jo? Že se dá říct, že tato distance jako se dá nějak odhadnout konstantou podmíněnosti krát normou téhleté chyby. Něco takového tam opravdu vyjde. To už je trošku silnější tvrzení než tohleto, protože vám to opravdu dává jakýsi vztah mezi epsilonem a deltou. A pak je tady příklad na to, že když o co mi tady jde, jo, máme posloupnost, vztahuje se to k tomuhle zase, máme posloupnost matic AN, které vypadají takhle, jo, je to 0, 1 a dole je 0 a 1 lomeno n. A když jdete s nkem do nekonečna, tak to v jakékoliv normě bude konvergovat k této matici. Prostě to 1 lomeno n jde k 0, normálně jako v absolutní hodnotě, tak pro jakoukoliv maticovou normu pak platí, že an minus a, tohle je an, tohle je a, konverguje k 0. To znamená, máme posloupnost matic, která konverguje k tomuto limitnímu výsledku. No a teď tedy by mělo platit, nebo i platí, že spektra těch AN konvergují ke spektru A, jo, v téhleté distanci šílené zase. Tak co je spektrum AN? Je to 0 a 1 lomeno n. 0, protože ta matice je singulární, to vidíme, že má lineárně závislé řádky. No a druhé vlastní číslo se dá uhodnout, co mám odečíst od diagonály, abych pořád měl singulární matici, tak když odečtu 1 lomeno n, tak dole mám 0, 0, že jo, tak a nahoře mám minus 1 lomeno n1, to je mi jedno, každopádně to je singulární, takže to druhé vlastní číslo je 1 lomeno n. Nakonec ta matice je horní trojúhelníková, že jo, tak známe to pravidlo, že u ní tohle a tohle jsou vlastní čísla. Ani jsem nemusel více argumentovat, protože to už máme dokázáno někde. Takže je to takhle, to je spektrum. Spektrum té druhé je pouze 0. A vidíme, že jako když jde 1 lomeno n k 0, nebo když jde n k nekonečnu, tak jako tato množina konverguje k této ve smyslu téhleté srovnávací metriky. Prostě ta distance bude vždycky 1 lomeno n, je to ta nejhorší z těchto dvou rozdílů. A to mi jde k 0, jo? Takže to jako platí prostě to, co jsme tady dělali s tímhle, to tam opravdu funguje. A myšlenka tady jenom toho dalšího povídání je ta, že tohle nemusí splňovat vlastní vektory. Že když máte prostě nějakou posloupnost těch ANů a ke každému ANu vezmete vlastní vektor, takže to jako nemusí konvergovat ta množina posloupnost těch vektorů k vlastnímu vektoru toho Ačka. Ale jediný problém, jako
No ano, jediný problém v tomhle je, že vy si můžete totiž brát vlastní vektor jako natažený. Vy necháte ten směr, ale můžete ho natáhnout, jo? A nikde není řečeno, jako, že to má být stejně dlouhé. Jo? Takže vy si můžete vzít vlastní vektory, které jsou třeba tady někde nahoře, jo? Že máte dva vlastní vektory, 1, 0 a n-1. Tak ta 1, 0 to je vlastní vektor příslušný té nule a to druhé je příslušné tomu 1 lomeno n. Snadno se ověří, že to jsou vlastní vektory, pokud by někdo chtěl. No a teď jako támhleto n-1 to k ničemu nekonverguje prostě v žádné normě, protože to n nahoře konverguje k nekonečnu. Ale ten problém je opravdu jenom v tom, že jako vy ten vektor prostě protahujete, jo? A tím z toho důvodu, že to nemůže k ničemu konvergovat. Ale tohle se dá jako snadno obejít tak, že si ty vektory znormujete. Takže když vezmete jednotkový vlastní vektor, tak tenhle ten problém odpadá. Pořád to ještě nemusí konvergovat ta posloupnost, protože pořád byste mohli brát jako něco takového. Jo? Když byste měli vlastní vektory tamhle toho typu, tak byste brali třeba, že to je, když to znormujete asi, jo, já tam mám tohle, já si teda opíšu tu normu, to jsem úplně nechtěl takhle komplikovat, ale dobře, tak je tam n-1 a krát 1 lomeno n na druhou plus 1. Tohle je znormovaný ten vlastní vektor, jo? Tak když to necháme takhle, tak tohle konverguje k vektoru 1, 0. To jo. Jako když tak limity z analýzy 1, kdo se chce přesvědčit. Ale já bych tady mohl dát tohle třeba, jo? -1 na n tou. Tak tohle je pořád vlastní vektor příslušný tomu 1 lomeno n pro tu matici AN. Ale kvůli tomu, že tady jako nechám tu skákající posloupnost -1 na n tou, tak tohle to celé mi k ničemu konvergovat nebude, protože tady nahoře vlastně se bude střídat něco blízkého -1 a něco blízkého +1. Takže tohle jako samo o sobě nekonverguje, ale můžu vždycky udělat to, že z toho vyberu podposloupnost, která k něčemu konverguje. Jo? Takže není garantováno, že ta posloupnost sama o sobě k něčemu bude konvergovat, když ty vlastní vektory znormujete, ale existuje tam nutně podposloupnost, která k něčemu konverguje a to, k čemu konverguje, bude vlastní vektor té matice limitní, takže toho Ačka. Jo? Takže tady, kdybych to chtěl zvorat, tak si tam dám -1 na n tou. Kdybych chtěl být jako ještě kujon, tak si sem můžu dávat posloupnost nějakých komplexních čísel, které mají modulus 1, úplně náhodnou. Jo? Tak tím to zvořu případně ještě víc, ale tohle to mi stačí. Nicméně platí tedy tohle, pokud máte prostě lambda n z toho sigma n, vždycky vlastní číslo příslušné té matici AN a jemu příslušný vlastní vektor xn, takový, že má délku 1, tak platí ještě navíc, že ty lambdy n konvergují k nějaké té lambdě a AN konverguje k A, s tím počítáme automaticky, tak potom tenhle ten výsledek je vlastní číslo toho Ačka a lze najít podposloupnost z těchto vektorů takovou, že konverguje k jakémusi xu, a to x je zase vlastní vektor té matice. Tohle by se případně používalo v nějakých těch numerických aproximacích. Našla by se tam nějaká podposloupnost a jako hledal by se tím vektor vlastní pro tu nějakou skutečnou matici. Jo? Takže ta spektra jako určitě k něčemu konvergují. Když ním vyrábíte jednotkové vlastní vektory, tak z nich lze vybrat aspoň podposloupnost, která konverguje k něčemu, co je vlastní vektor toho výsledku. Ale dál se v tomhletom už asi nevrtáme, si myslím, nijak. Tak to je nějaká informace k těm spojitostem. Zase pořád nám jde o to, že když jsou si věci blízko ve smyslu normy nebo věci matice, tak jsou si blízko i vlastní čísla a v jistém smyslu i vlastní vektory. A tím bych teda nechal asi těch věcí a zkusíme něco, co nebude vyžadovat epsilon a deltu. Tak něco z obyčejné lineární algebry a to je podobnost matic. Tak co to je podobnost matic? Tak vezmeme si dvě čtvercové matice a řekneme, že jsou si podobné navzájem, pokud lze najít nějakou regulární matici x, takovou, že platí tohle, že třeba, já tam mám asi bčko, že jo, tak dobře, ono to jde samozřejmě i naopak, takže bčko je x minus 1 inverze a krát x.
a tohle to je regulární, tedy samozřejmě, jinak bych nemohl psát inverzi. Jo? Tak tomuhle říkám, takhle to definuju, ten pojem, že Ačko je podobné Bčku. Jo, tak to je relace, kterou myslím taky znáte z lineární algebry, ne? Tam se jako základní, tam se o tom snad mluvilo. Pak jste měli diagonalizaci, jste tam asi taky měli, ne? Jako, a asi jste si řekli, že existují matice, které diagonalizovatelné nejsou, ne? A víc jste se v tom nebabrali, tak tady se v tom babrat budeme potom, jo? Takže tohle nějak známe, jo? Je to ta relace mezi maticemi. A já tu mám pak jakýsi komentář k tomu, jak se to dá reprezentovat, ale já jsem na začátku nedělal ty věci jako matice lineárního zobrazení vůči bazím. Tak já to udělám nějak krátce, že to nebudu tady rozpitvávat, jenom to nějak okomentuju stručněji. Tak máme-li dvě matice, které jsou si podobné v tomto smyslu, tak to nám říká jako geometricky to, že ta lineární zobrazení, které ty matice reprezentují, jsou, jak se to řekne česky, tatéž asi, jsou tu ta zobrazení. Prostě jsou stejná. Obě ty dvě matice reprezentují totéž lineární zobrazení mezi vektorovými prostory, třeba Rn, jo, když to je n krát n, ale pouze jsou vyjádřené vůči jiným bazím. Takže každá matice představuje jako matici jakéhosi lineární zobrazení vůči nějaké bázi. A když jsou si dvě matice podobné, tak reprezentují totéž lineární zobrazení, akorát jedno je vůči jisté bázi a druhé je vůči jiné bázi. Ten vztah mezi těmi bázemi se dá vyjádřit touhletou maticí. Tohle je totiž matice přechodu mezi těmi bázemi. Jo? Je to více rozpitváno tady na tom slajdu. Prostě můžeme říct, že je-li Ačko maticí nějakého zobrazení F lineárního, takového, že platí toto, Fx je A krát x pro každé x toho prostoru Cn, tak potom Bčko je maticí téhož zobrazení Fx, ale vyjádřenou vůči bázi, která vypadá takhle. Jsou to sloupce té matice x. Takže vyjde nám tady se to propočítá a vyjde, že platí, že B krát souřadnice x vůči bázi x jsou souřadnice výsledku fx vůči též bázi x. Jo? Takže ta Bčko je souřadnicová matice toho samého zobrazení vůči bázi x, která se dostane tak, že se vezmou sloupce z téhleté regulární matice. Jo? Takže je v tom nějaký jako geometrický vztah. Tady na to pak byl příklad, ale už do hloubky v něm nejdu, že se vezme zobrazení takovéhoto skosení a našel jsem prostě jeho matici vůči kanonické bázi, pak jsem si vzal nějakou jinou a ukázal jsem, že ty matice jsou si podobné. Jo? Tady to prostě pak takhle vyšlo. Tohle nevím, jestli jste nějak zmiňovali v základním kurzu, možná, že jo, jako asi trochu jo, si myslím. Asi ne, tak jak jsem to tady teď v rychlosti řekl já. Ale ta podobnost matic tady má nějaké geometrické pozadí. Jde tam o to, že reprezentují prostě totéž zobrazení, akorát napsané nějak trochu jinak. Tak, podobnost je relace mezi maticemi a ta relace je ekvivalence. Jinak bych si nedovolil jí zapisovat touto vlnkou. Co to znamená ekvivalence? Tak je to relace, která je reflexivní, symetrická a transitivní, jestli se nepletu v těch pojmech. Tak reflexivní znamená, že každá matice je podobná sama sobě. No tak to samozřejmě je, protože když si sem napíšu Ačko a semhle napíšu identitu, tak to platí. Potom reflexivní jsem teď řekl, symetrická. Pokud A je podobné B, tak je také B podobné A. No tak pochopitelně, protože tady z toho prvního řádku dostávám, že bx minus 1 rovná se A, takže to, co byla jako přechodová matice x, tak je tady její inverze a mám to naopak. Takže samozřejmě to funguje i obráceně. A to, že je to transitivní, si rozmyslete sami, prostě máte, že platí tohle a pak C rovná se nějaké třeba y minus 1 by a když ty matice za sebe seřadíte, tak tam dostanete prostě novou regulární přechodovou matici. Tak to se snadno vidí
taktéž. Takže prostě pokud jsou si podobné A a B a C, tak je si taky podobné Ačko a Cčko. Takže je to relace ekvivalence na prostoru matic. No a teď něco, co se týká vlastních čísel, co už nám bude užitečné trošku víc, tak platí toto tvrzení, které říká, že vezmu-li dvě čtvercové matice, které jsou si podobné, tak mají stejná vlastní čísla, obě dvě, takže mají stejná spektra. Není potřeba asi dodávat nic dalšího. Když si to chceme dokázat, tak já to ještě napíšu, ale neudělám nic jiného, než co už tam je. Chci se podívat prostě na ty lambdy z těch spekter. No tak prostě potřebuju, aby tohle to byla 0, že jo? Aby lambda bylo vlastní číslo Ačka. No dobře, jo, tak tohle to je z definice determinant A minus lambda I. Tak, tohle to můžu napsat, že je, já teda předpokládám, že platí tohle, jo, že B je x minus 1 a x. To předpokládám. Tak tady si můžu napsat, že to je determinant x minus 1, determinant a minus lambda I, determinant x. Proč si to můžu dovolit? No, protože platí, je to o determinantu součinu, že jo? Proč platí tohle? Asi udělám tu implikační šipku dneska. Víme, že determinant identity, tak to je determinant x krát, nebo x minus 1 krát x, takhle. A to je podle věty determinant x minus 1 krát determinant x. No a co je determinant jednotkový matice? No to je jednička. Tudíž, když si vezmete součin těch dvou, tak je to jednička a proto jsem to mohl takhle napsat. No a pokračuju dál, tak použiju znovu tu větu o součinu a je to tedy determinant x minus 1 a minus lambda I x. Tohle to si roznásobím a dostávám, že je to determinant x minus 1 a x. A když roznásobíme to druhé, tak je to x minus 1 krát lambda I krát x. A tohle to je identita, takže to je x minus 1 krát lambda x a lambda je skalár, takže to je x minus 1 krát x krát lambda a x minus 1 krát x je identita. Takže z toho zbyde jenom lambda krát identita tady. No a to je bčko, že jo? Takže je to determinant b minus lambda I, což je pb lambda a sem tam, protože když je tohleto 0, když je lambda vlastní číslo Ačka, tak je tohle 0. No, protože tohle je totéž jako tohle, tak je lambda také kořenem charakteristického polynomu Bčka, tudíž je vlastním číslem pro Bčko a naopak. Takže tím to máme z krku. Tohle se občas ještě, tenhle ten krok se ještě používat bude jako při funkcích matic docela intenzivně. Když mám tohle, tak prostě ta x můžu napsat jenom okolo té matice a pořád budu mít pravdu. Tak, asi tohle to nějak by nemělo být překvapivé tvrzení, když budeme mít jaksi na mysli ten geometrický vztah mezi podobnými maticemi. Oni reprezentují stejné lineární zobrazení a vlastní čísla popisují a vlastní vektory. Já tam říkám, že mají stejná vlastní čísla. Oni nemají stejné vlastní vektory kvůli té přechodové matici, ale mezi těmi vektory bude jakýsi asi vztah, který dostanu aplikací těchto matic. Ale vlastní čísla mají stejná, protože jako když to beru geometricky, tak to vlastní číslo je nějaké protažení jako nebo naopak zkrácení vektoru v daném směru. Ten vektor je vlastní vektor a tam vím, že prostě když aplikuju to lineární zobrazení, tak ho to jenom protáhne nebo zkrátí, ale nezmění to jeho směr. Je to totéž lineární zobrazení, takže když ho provedu na ten vektor na ten samý, tak zůstane pořád tím samým, akorát, že to Bčko je
maticí toho zobrazení vůči jiné bázi a proto pak nemůžu říct, že ten vektor by byl prostě vlastní pro to Bčko kvůli tomu přechodu. K tomu jsem se nějak chtěl dostat, ale vem to čert. Každopádně vlastní číslo, to protažení zůstane stejné. Prostě ten vektor je vyjádřený vůči nějakým jiným souřadnicím, ale to nemění to jeho protažení, prostě ten efekt toho lineárního zobrazení. Takže zůstává stejné to vlastní číslo. Ale asi je přehlednější ta formální formulace, jakou máme tady. Tohle jsme viděli, větu o determinantu blokové trojúhelníkové matice. A teď se podíváme konečně na tohleto. Měli jsme definici násobností, geometrické a algebraické. Zatím jsem o tom nic neřekl. Řekl jsem jenom, že jsou to dvě různé věci a že vám řeknu, proč jsou různé později. Tak teď se k tomu dostaneme a dostaneme se taky ke vztahu mezi nimi. Tak přečtu větu a mezi tím si tady upravím hřiště. Tak věta říká toto. Mějme čtvercovou matici a její vlastní číslo nějaké, tak pak platí, že jeho geometrická násobnost je větší nebo rovna 1 a menší nebo rovna n. Totéž platí pro algebraickou násobnost. A to nejpodstatnější je, že geometrická je menší nebo rovná aritmetické vždycky. A pak je tam dovětek pod tou větou, že tam ale může být ostrá nerovnost. A to my už víme, protože jsme viděli ten příklad na začátku, kde ostrá opravdu byla. Takže nejde tam dát rovnost do prostředka, bohužel. Platí to jenom tak, jak je napsáno. Tak to teď dokážeme a na to právě máme připravené to tvrzení o těch podobných maticích, protože to se tady použije. Tohle je považováno také za jednu z těch hlavních vět. A tudíž se tam bez uzardění troufnu zeptat na důkaz. Tak máme dokázat 3 věci, ty 3 nerovnosti. Tak ty vlevo a vpravo, ta první a třetí v tom výsledku, ty budou jednodušší. Jo? Tak to teda nade mnou to visí to řešení, když budeme dělat důkaz. Tak chci dokázat nejdřív tohleto, že 1 je větší než geometrická, jak to tam značím, opravdu tak, jak jsem to značil předtím. A lambda 0. Já jsem si tedy řekl, že lambda 0 je to vlastní číslo, abych dodržel tu notaci. OK, takže by mě zajímalo tohleto. Tak, lambda 0 je vlastní číslo, takže je ze spektra. A z toho vyplývá, že existuje nějaké x nenulové, už budu psát ta komplexní, takové, že a minus lambda 0 i krát x rovná se 0. Tudíž mám tam nějaké řešení této soustavy, které je netriviální, což znamená, že když se podíváme na dimenzi jádra této matice, tak musí být aspoň 1. Že jo? Je tam aspoň jedno netriviální řešení, tak ta dimenze musí být aspoň 1. Může být víc, jo? Ale nemůže být 0. Tak x je v n a minus lambda 0 i a není to 0. Takže z toho vyplyne, že dimenze n a minus lambda 0 i je větší nebo rovna 1 a to je ono, jo? Protože tohle je dimenze toho jádra a minus lambda 0. Tak tohle je jako snadné. To druhé, když chci, že algebraická multiplicita toho lambda 0 je menší nebo rovno n, no tak proč asi? Tak je to lambda 0 je kořen polynomu PA a stupeň
tímhle značím stupeň. Jo? Polynomu PA je n, tak z toho vyplývá, že násobnost kořené lambda 0 je menší nebo rovná n, to nemůže mít vyšší násobnost, že jo, jako v kořen polynomu. A z toho teda vyplývá, že am, protože to je ta násobnost definice, tohle je prostě definice, je menší nebo rovná n. Tak tyhle dvě věci jsou jako očividné. Ta třetí, která zbývá, je ta druhá nerovnost v tom výsledku mezi těmi násobnostmi. A ta je netriviální. Tu nedostanu takhle snadno. Jako dá se tušit, že to nebude tak úplně snadné z toho důvodu, že tohle je prostě jako, ty dvě definice se liší dost výrazně. Tohle je nějaký kořen polynomu a tohle je dimenze jako prostoru řešení nějakého systému. Jo? Tak jako co to má spolu společného? No, to, že je to vlastní číslo a to je tak všechno. Jo? Tak jak dokážeme tohleto? Tak vezmeme si, budeme teď dokazovat to poslední, že gm a lambda 0 je menší nebo rovno am a lambda 0. Tak začneme tady s tím. Tak vezměme, nechť k je to gma, abych to nemusel furt psát do kolečka, jo? Tak vezměme si bázi, tohle je dimenze jádra a minus lambda 0i. Tak vezměme si bázi tohoto jádra. Takže dáme si, že x1 až xk je báze n a minus i. Takže je to lineárně nezávislé a pro každé z těch xů platí, že a krát x rovná se lambda 0 krát x. OK, tak my už víme, nebo to ještě vlastně nevíme, ale můžeme si to tady doplnit. Platí, že káčko je menší nebo rovno n. Proč platí tohle? No tak, protože tato matice a minus lambda 0 i je čtvercová rozměru n krát n, tak jak si prostor jejich řešení nemůže mít dimenzi větší než n. Tak tohle to je zřejmé. Ale že by se to muselo rovnat, to nikdo teda netvrdí. To by totiž tahleta matice musela být nulová. Což platí pouze v případě, že by to áčko bylo diagonální s těmito prvky na diagonále a jindy ne. Dobrá, takže my máme jenom k vektorů obecně a nemáme bázi celého prostoru. Máme ale Steinicovou větu, která říká, že když mám k lineárně nezávislých vektorů, tak si můžu vzít n minus k dalších. Nějak se prostě lze je zvolit. Já si je označím y, n minus k z cn, takové, že vezmu si takovéto vektory, že když o ně doplním tuhletu množinu, tak to bude báze celého cn. Takže já k něm můžu přidat prostě tolik, kolik je třeba a vyrobit z toho bázi celého n-dimenzionálního prostoru. Takže to uděláme takhle. Je báze cn. Přidají se tam. Tak tohle je tvrzení, které jsem nikdy nedokázal, ale známe ho, patří do základního kurzu opět. Takže můžeme to tam doplnit a máme n lineárně nezávislých vektorů. Tak já z těchto potvor teď vyrobím matici x. Takže já vyrobím matici x takhle. Takže definujme matici x. No jak asi. Nasázím tam ty vektory do sloupců. Takže tady dáme x1, takhle,
x2, xk, tadyhle bude y1, y n minus k, když je to takhle značeno. Tak to je matice n krát n. A vidíme, že x je regulární. Proč je regulární? Protože ty sloupce jsou lineárně nezávislé. Proč jsou lineárně nezávislé? Protože jsou bazí Cn. OK, takže mám tady nějakou tu přechodovou matici. No a teď, co bych s ní chtěl vyvádět? Já bych chtěl ukázat, že Ačko je podobné nějakému dobrému Bčku prostřednictvím této přechodové matice. Tak jak to teď udělat? Já bych zkusil udělat tohle. Vezmeme A a vynásobíme ho I tou maticí X. A co dostaneme teď? Tak když to budu brát po sloupcích, jo, prostě napíšu si ten výsledek zase tímhletím způsobem po sloupcích. Tak vezmu A krát první sloupec X. První sloupec z X je tohle. Tohleto X1 je vlastní vektor k té lambdě 0, protože jsem ho vzal odsud. Takže tady dostávám, že to je lambda 0x1. Tady mám lambda 0x2. A tak dále. Vyčerpám ty xy. X ne 3, ale k. Takhle. A tady napíšu jako prostě nějaký zbytek, jo. O zbytek se nestarám. Ten zbytek jsou tyhle ty sloupce vynásobené zleva Ačkem, jo. Tam nemám žádnou vlastnost, že by to udělalo tohle, ale mně je to jedno, prostě tam zbyde něco. OK. No a tohle by se dalo napsat nějakým takovýmto způsobem, že to je x-ko a teď co? Dáme si to x-ko sem a tady bych měl diagonálu lambda 0 tohle tady bude k-krát a napíšu to do bloku. Takhle. No a teď co dále? Tak já bych potřeboval, ale jestli ho chci napsat teď. Doprava nebo doleva se musím zamyslet. Jestli ho chci dát sem nebo sem. Zatím jako si můžu dovolit lecos v tuhletu chvíli. Já bych tady potřeboval, aby to vycházelo takhle totiž. K tomuhle se chci dostat. Aby byla horní trojúhelníková. A teď, aby to dávalo smysl. Já to tady mám samozřejmě napsáno, tak jako se můžu v rychlosti přesvědčit, jak jsem to myslel. Myslel jsem to tak, jak to píšu na tu tabuli teď. Ale musíme si ještě vysvětlit, proč tohle to je pravda. Já už jsem tady napsal to x doleva, jako sem, inverzi. Tady ho mám zatím tady. No, to bych asi viděl, když bych tady prostě dal před to doleva tu inverzi, že to takhle dopadne. Jestli to uvidím z tohohletoho, jak bych to viděl z tohohletoho? Já tam potřebuji zachovávat totiž ty sloupce. Tak tohle by mi udělalo lambda 0 krát řádek. To by mi šlo po řádcích. Jako pravda to je, jo, ale z tohohletoho zápisu asi není úplně dobře vidět, proč to pravda je. Tam by bylo asi lepší fakt udělat tohle. Já to nebudu nebo takhle, nechte si to tam napsaný, jo? Je to v pořádku, co tu je. Ale já to zkusím na tabuli přepsat takhle a z tohohletoho zápisu nějak vysvětlit lépe, proč je to pravda. Tak tohle bylo to a krát x, jo? A já jsem tady udělal ještě předtím tu inverzi. Takhle, jo? A když se podíváme teď na to, co je tady, tak je to první řádek odsud,
krát první sloupec odsud. Jo? Tohle je inverze, tohle je první řádek z xk a tady je jenom skalár. Takže tady dostanu první řádek z této inverze krát první sloupec z xk, to je první jednotkový vektor, krát lambda 0, takže mi vyjde fakt tohle. Potom proč tady dostanu nuly, jako tady jsou nuly všude, jo? Nebo takhle to dáme. Na diagonále jsou lambdy a všude jinde jsou nuly. No, tak když si vezmu třeba tady první řádek druhý sloupec, tak je to první řádek odsuť krát druhý sloupec odsuť. A zase je tady ten vztah s inverzí, takže tohle dává nulový vektor. Lambda 0 už je mi jedno. Stejně tak dostanu ty ostatní nuly. Proč dostanu tady dole ty nuly? No, to je z toho samého důvodu. Jo? Je to prostě nějaký jetý řádek odsuť krát nekorespondující sloupec z tohohle toho. Doufám teda. Jo, jasně. Tady se na to dívám po sloupcích. Vynuluju to takhle. Tady mám nějaký zbytky, prostě, jo, tohle je to, co dostanu, když na těchto pozicích, když si vezmu nějaký řádek odsud a ten pozdější sloupec. Ty pozdější sloupce jsou tady v tom zbytku, nad nima nemám žádnou kontrolu. Takže tady mi vyjdou nějaká čísla, která jsou mi naprosto ukradená. Ale nemůžu tvrdit, že by to byly nuly teda, jo. Ale jak říkám, jo, mě to nijak nevadí, jaké ty hodnoty jsou. Takže snad by se tomu teď dalo věřit, že máme takovýto výsledek. No a tudíž tady vlevo je tohle a vpravo je takováhle matice, jo. Tak já už tam mám obsazené Bčko, tak téhleté matici bych mohl říkat třeba D, nebo jak chcete, nebo ji nebudu říkat nijak, ale vidíme, že jsou si podobné. Tohleto je podobné té matici A, protože tady mám ten přechod. Tudíž Ačko má stejná vlastní čísla jako tohleto. Tohleto je tedy matice X a X. Nebudu jí dávat už nové jméno. Teď si smažu tamhle vlevo a doděláme to. Takže oni mají stejná vlastní čísla, tyhle ty dvě. A my se tady podíváme, jaká vlastní čísla má tohle. A protože je tam ta diagonální část, tak vidíme, že ta matice vpravo má určitě vlastní číslo lambda 0 taky. A jeho algebraická násobnost musí být aspoň k, protože je tam k krát na té diagonále a eventuálně může jako být ještě víckrát. Teď jsem teda smazal to, co je k, jo, ale k byla geometrická násobnost té lambda 0, jo, celou dobu. Takže aplikujeme to tvrzení, abychom prohlásili tohleto, že charakteristický polynom Ačka, tady teď není lambda 0, ale nějaká obecná lambda, je totéž jako charakteristický polynom té matice vpravo. To je to předchozí tvrzení. Tak, a ta matice vpravo je blokově trojúhelníková, protože tady jsou ty nuly. Takže dostáváme, že její determinant, když si uděláme tohle minus lambda 0, tak je to, budu potřebovat trošku víc prostoru, determinant lambda 0 minus lambda, tohle je takhle na té diagonále, minus lambda, tady jsou nuly, tady je nějaký to B a tadyhle je C minus lambda krát I rozměru n minus k. Protože tady je k sloupců, tady je k řádků. Takhle. Jo, takže tady ta rovnost jako jde sem. No a jak vypadá determinant tohohletoho? Tady jsou všude nuly. Tak
má to takhle ty 4 bloky, tak podle tvrzení o determinantu blokové máme spočítat determinant tohoto krát determinant tohoto. Co je determinant tohoto? No jenom součin těch diagonálních prvků. Tady všude jsou ty lambdy. Takže to je lambda 0 minus lambda na kátou krát determinant toho zbytku. Tak. Tohle je také nějaký polynom v lambdě. Ten má nějaké kořeny, jakékoliv, a celé je to charakteristický polynom toho Ačka. Tudíž jako ta lambda 0, ona může být kořenem i toho polynomu, ale nemusí. Nicméně my už vidíme, že jako násobnost té lambdy 0, jakožto kořené tohohle, je minimálně k, protože tohle je očividně kořen násobnosti k a ještě další se mohou schovávat tady. Takže z toho dostáváme, že když tohleto je pořád to PA, jo? Lambda. Z toho dostáváme, že násobnost lambda 0 jakožto kořené toho PA je alespoň K. Ale Kčko byla ta geometrická násobnost. Takže z toho dostáváme, že AM a lambda, což je tohle, je větší nebo rovno K, což byla podle předpokladu geometrická násobnost Ačka. A to je celý. Takže takhle se to dá z toho vykuchat. Musím tam použít tu podobnost. Vidíte, že to není jako úplně triviální myšlenka, na druhou stranu není jak kdo ví, jak komplikovaná. Prostě musím přijít na to, jak tady vyrobit tu nějakou matici a co s ní pak mám provést. Potřebuji se dostat na tohle a tohle využívám k tomu, že tady dobře spočítám ty determinanty. A mám to teď celé hotové. Takže tímto je dokázáno, že geometrická násobnost je menší nebo rovna té algebraické pro jakékoliv vlastní číslo lambda 0. Tak jo, tohleto, tady ten manévr s tím AX a touhletou maticí, ten taky ještě někde použijeme. U diagonalizace určitě a potom ještě někdy později. Je dobré mít na paměti, že to opravdu nějak souvisí s vlastními čísly. Když vám vychází, že prostě AX je jako v nějakém smyslu něco krát X, jo, tak to má jistou souvislost s vlastními čísly. Když jdete po sloupcích tady, po těch prvních K, tak právě dostáváte tu vlastnost, že A krát X je lambda, když zapomeneme tu matici inverze, tak A krát X, první sloupec je lambda 0 krát první sloupec X a tak dále. To právě značí to, že ty sloupce z toho X, těch prvních K, že to jsou vlastní vektory. To nám dává právě tohle. Po tom zbytku nemáme pak už žádnou kontrolu. Tak něco podobného se pak jako ještě využije, ale to vám včas řeknu. Tak jo, to bychom měli toto tvrzení. A teď tedy jenom komentář, který už známe z toho příkladu. Komentář je ten, že tahle ta nerovnost může být ostrá. Vzpomeňte například, algebraická byla 3, geometrická byla 2, takže tam nepanovala rovnost. A tomuhle tvrzení říkám Achillova pata lineární algebry. Kdyby tam byla rovnost, tak by svět byl jako o hodně jednodušším místem, ale nějak by asi nevypadal jako tak, jak vypadá. Možná by se nějak zhroutil třeba, jo? Prostě to neplatí, no. Nemusíte mít dostatek vlastních vektorů.
dostatek v tom smyslu, že by jich bylo tolik, kolik algebraická násobnost. Kdybyste chtěli Achillovou patu matematické analýzy, tak to je podle mě fakt, že v prostoru nekonečné dimenze neplatí Bolzánova Weierstrassova věta. Tomu se můžete jako zasmát, co by se asi tak stalo, jako, nebo proč to je tak špatný, ale tak třeba Achillova pata lineární algebry je špatná proto, když chcete řešit systémy obyčejných diferenciálních rovnic, takže to nemusí být tak jednoduché, jak by mohlo. A to s tou analýzou je zase Achillovou patou v tom smyslu, že jdou velmi špatně řešit parciální diferenciální rovnice, což je jako násobně horší problém, než to u těch ODR. Jako. Kdyby fungoval Bolzánov Weierstrass, tak by opravdu jsme asi neměli žádné otevřené problémy jako v té teorii rovnic a fyzika by byla taky jednodušší, než je, ale zase by nepopisovala náš svět. No, tak co se dá dělat? Tak, máme tady další tvrzení. Možná ne tak podstatné jako to předchozí, ale pořád podstatné. To tvrzení říká to, že vezmete-li vlastní vektory nejdříve příslušné různým vlastním číslům, tak jsou lineárně nezávislé, to je ta jednodušší část. A ta složitější část je, že vezmeme-li množinu jako, jak to říct, v jistém smyslu všech možných vlastních vektorů, tak je také lineárně nezávislá. Ale tady musím být opatrní s tou formulací. Takže vezmeme si jako obvykle čtvercovou matici a její spektrum. To spektrum je nějaké lambda 1 až lambda k a tady nepočítám s tím, že by se opakovaly, jo? Proto k. Může jich být méně než n. Tak pro každé z těch vlastních čísel různých já si vezmu m1 lineárně nezávislých vlastních vektorů. Označím je takhle. X je 1 až x je m je. Jo? Takže tohle je jako, že to je vlastní vektor pro j, vlastní číslo a tohle je pořadí v rámci té skupiny. Tak nech tohle to jsou lineárně nezávislé vektory a je jich tedy tolik, kolik je geometrická násobnost toho lambda 1. Tyhle vždycky můžu najít. A teď stvořím množinu, kde prostě vedle sebe nasekám tyhle ty skupiny pro ta různá vlastní čísla. Takže tohle je skupina pro první vlastní číslo, pro druhé vlastní číslo a pro ten zbytek. Takže dostanu nějakou jako velkou množinu vektorů a ta množina je pořád lineárně nezávislá. Tak tohle se pokusíme nějak dokázat. Musí se to dělat ve dvou krocích. Nejdřív ukážeme, že když máte dva vektory příslušné různým vlastním číslům, takže jsou lineárně nezávislé. A my dokážeme ještě něco silnějšího, že totiž, jak to tady máme, že to neplatí jenom pro dva, ale i pro víc. Takže mějme množinu, já se jenom podívám na to značení tady, mělo by to být k vektorů, kde každý z nich je příslušný jinému vlastnímu číslu. Jo, je to tak. Máme to takhle, jo. Takže první část. Tak máme nějaké, jak tomu říkám, ať je to stejně, V1, což je vlastní vektor pro lambda 1, jo. Tak abych to napsal dobře, tak tady musím napsat, že není 0, aby to byl vlastní vektor. A pak máte takhle další a tady máte VK, že je vlastní vektor pro lambda k. Takže máme k vlastních vektorů pro těch k různých vlastních čísel. Jo, lambda 1 až lambda k jsou všechna různá, je to množina těch všech různých vlastních čísel. Tak ke každému z nich si vezmeme vlastní vektor a chceme ukázat, že tahle ta množina těch Vček je lineárně nezávislá. Tohle jako já bych rád uměl dokázat lépe, než to mám na slajdu, ale neumím to, jako zatím jsem nepřišel nikdy na něco jednoduššího. Tak já budu chtít jako každopádně sporem, s tím to bych asi i jindy chtěl sporem, ale pak ten další krok je takový důmyslnější. Není to jenom můj obvyklý test se sumou, ale ještě něco navíc. Tak pro spor nechť tahle ta množina V1 až VK
je lineárně závislá. My chceme dokázat, že je lineárně nezávislá. Tak teď ten trik je, že si tam vezmeme nejmenší takové číslo r, že nějaké to VR se dá napsat jako lineární kombinace r-1 těch předchozích. Jo? Tak pokud tohle je lineárně závislá množina, tak určitě prostě ten poslední se dá napsat jako lineární kombinace těch předchozích. Ale je možné, že třeba ten předposlední se dá napsat jako lineární kombinace těch k-2 předposledních. Jo? Tak je tam prostě nejmenší číslo takové, že takové r, že ten rt v pořadí je kombinací těch předchozích. Může to být ten poslední nebo něco lepšího. Ale jedno z nich tam jako nejmenší číslo existuje. Že jo? Tak nechť r je od 1 do k, to musí být, je takové, že to VR se dá napsat jako suma i od 1 do r-1. Já tam píšu 2, že jo, tadyhle. Já vám řeknu, proč ji tam píšu. A tadyhle je nějaké c. CI, VI. Proč tam píšu tu 2? No, hlavně kvůli tomu, aby ta suma měla smysl, že jo, když je tady r-1, ale když bych jako to chtěl dokázat i, nebo vyvrátit pro tu 1, tak když bych vzal, že, jak to říct, no prostě první nemůže být kombinací nějakých předchozích, protože tam žádné předchozí nejsou. Takže skutečně existuje nejmenší z těchto čísel, pro které platí tohleto. Může to být to káčko, nemůže to být 1, protože by to nedávalo smysl. Takže je tam prostě nejmenší z těchto, od 2 do k. Tady vlastně asi, já nemusím nějak vysvětlovat, proč jsem to takhle udělal. Z těchto čísel existuje nejmenší takové, že tohleto platí, to určitě. Proč je tam 2, no tak nemusím vlastně zdůvodňovat. Tak, OK, máme teda tohle a platí co? Že CR-1 není 0. OK. A všechna Cčka jsou nějaká komplexní čísla, jo? Takže je to nějaká lineární kombinace. A tohle není nulové. Takže jako tím říkám, že ten r-1 v té kombinaci musí být. Kdyby tam nemusel být, tak můžu jít ještě o 1 níže. A tohle to taky zároveň z tohoto vyplývá, že tohle jako nejsou nuly všechno. Tak dobrá, jo? Takže předpokládám, že tohle to platí, dostávám to z té lineární závislosti a nechť R je nejmenší takové, aby tohle to platilo. Tak teď na tohle to pustíme matici A, zleva tady. Takže dostáváme odsud, že AVR rovná se A krát ta suma R-1 CIVI. Takhle. Tak, VR je vlastní vektor příslušný vlastnímu číslu lambda R. Takže tohleto vlevo je lambda RVR. Můžu napsat i takhle rovnost, když budu chtít. No a vpravo, tak matici můžu strčit tady do sumy a můžu ji strčit i za ten skalár CI. Takže tady máme suma CI AVI. Já to ještě napíšu. CI AVI. A to je suma CI lambda I VI. Protože zase VI je vlastní vektor příslušný tomu lambda I, takže tady to vyplivne tu lambda I. Teď se dá udělat úprava taková, že od toho někde mohli bychom to vydělit tou lambdou R například, a nebo bychom to mohli nějak odečíst od sebe. Já předpokládám, že tam asi spíše odečítám.
Tak na to kouknu, jak jsem to tam udělal, asi jo. Tohle jsou ty moje úpravy, které jsou na tabuli, ještě někde musíme využít tuhletu věc. Tak já, kdybych tohleto odečetl od obou stran, tak se něco stane. Já tady chci dostat doprava lambda i minus lambda r. A teď jak to uděláme? Abych to tam měl, když tam dáme, čteme od všeho, tak se kouknem. Já mám tuhletu rovnost a napsal jsem to takto, jo. Teď si musím sám ujasnit, proč můžu. Proč můžu? Aha, já musím udělat ještě druhou věc. Proto můžu. Já mám tuhletu informaci, že tohle se rovná tomuhle. Tu jsem dostal z těch vlastních čísel. A pak ještě uděláme druhou věc. Vynásobím hvězdičku číslem lambda r a dostanu druhou rovnici podobnou tomuhle. Dostaneme lambda r vr zase vlevo, že se to rovná podobné sumě jako vpravo, ale dostanu do té sumy nikoliv lambda i, ale lambda r. Takto. Takže to je jedna věc, jo, a tady mám rovnost 1, tadyhle mám rovnost 2. Obě dvě platí. Tak a teď uděláme třeba jedničku minus dvojku, jo. Odečteme prostě od sebe tyhle ty rovnosti. Takhle schematicky. Takže odečteme od sebe levé strany. Ty jsou stejné, dostaneme 0. A teď tohle minus tohle a z toho se stane ta suma, kterou tam potřebuju. R minus 1, C, I, lambda, říkal jsem jedničku minus dvojku, takže lambda I minus lambda R, VI. Tak. OK, to tudíž dostávám, že tady máme nějakou lineární kombinaci těch R minus 1 VI, která mi dává 0. Tak jak je to možné? No tak mohlo by to být tím, že tohle by byly nuly, jenže nejsou, protože ta lambda i jsou různá, že jo? Předpokládali jsme, že jsou to různá vlastní čísla, takže tady 0 nebude. No a pak taky víme, že to první C není nulové. Tudíž já bych si tady mohl odečíst tu první věc a dostal bych, že minus CR 1V R minus 1, takhle, vyndám ten člen s tímhletím, krát, ještě jsem zapomněl, lambda R minus 1 minus lambda R, že se to rovná sumě od jedničky do R minus 2 CI, tady nějaký ten člen, VI a tohle je pokud R je větší než 2, aby ta suma měla smysl. Takže pokud je R větší než 2, tak můžeme udělat ten obrat. Tohle to je nenulá, tohle to je taky nenulá, takže s nima můžu vydělit a dostanu, že V R minus 1 rovná se tady to číslo 1 lomeno CR minus 1, tím, čím jsem to vydělil, krát suma od jedničky do R minus 2 CI lambda I minus lambda R VI. Tak. A teď jako si vzpomenu, kde jsem začínal, jo? Tak já jsem tvrdil, že tady musí mít napsáno nejmenší. Na to jsem zapomněl, jenom jsem to říkal, ale nikdy jsem to tam nenapsal. Má být nejmenší. Teď to použiju, že je nejmenší. Tak já jsem předpokládal, že R je nejmenší takový, abych dostal tohle
Tenhle ten koeficient byl nenula. No a já jsem teď vyjádřil, že ale ten R minus první já můžu napsat tímhletím způsobem, jakožto sumu. No a teď co s tím? Já bych ještě potřeboval argumentovat, že tohleto číslo není nulové, abych se dostal do toho sporu. Takže já jsem dokázal napsat ten R-1 jako lineární kombinaci těch předchozích a teď přemýšlím, jestli mi to nějak vadí. Co jsem vlastně provedl tadyhle? To víme, že jo, ono by nám to nějak stačilo. Já jenom přemýšlím, jestli už můžu argumentovat tím, že je to teď spor, nebo mi nějak zásadně vadí, že jsem jako neověřil, že tady to je nenulový. Ale ono by asi stačilo prostě pro ten spor říkat, že platí tohle. Jako kdyby tohle to neplatilo, kde jsem já vlastně cestou použil, že CR-1 není nula, abych tady vydělil, že jo? Jenom k tomu. To jsem potřeboval jenom na to. Moment, teď jenom, abych to měl logicky dobře, jako je, myšlenka je určitě dobře. Když bych na začátku předpokládal, že jenom tohle je lineární kombinací těch předchozích, to jsme ale nepředpokládali, ne? Že tohle to udělám. Že kdyby byly lineárně závislí, tak to můžu provést jako v rámci těch jejich ty podmnožiny. To by asi šlo. Ono to, z tohohle totiž se zdá, že možná bychom mohli ten důkaz trošku jinak formulovat, že bychom jako šli nějak indukcí, že bychom dokazovali, jako že těch první dva jsou lineárně nezávislí a že když 2, tak 3 a když 3, tak 4, takhle nějak. Možná ten váš argument by na tohle se dal použít. Ale máte pravdu, jako že to vyplývá z toho, že by měly být lineárně nezávislí ty předchozí. Jinak bych mohl ještě o krok níže. Já tady tvrdím s tím, že já jsem tady napsal tohleto, ale já tam nemám to CJ totiž v tom. A to by mě zajímalo, proč ho tam nemám. To já bych to tam zase nepsal, kdybych tenkrát si nemyslel, že já mám tamhle nulu, já jsem to vydělil VR1. Možná, že tam mám chybu tady, jako já si myslím, že bych tady měl mít ty CJ pořád, protože kam by se jinak poděli? Tady bych to měl asi formulovat tak, že tohle bude až v dalším kroku. Když by bylo nulový, tak bych to mohl nějak snížit. No. Bych si musel to budu muset ještě asi rozmyslet a případně to opravit v tom slajdu. Jo. OK, každopádně tady jako to, k čemu se chci dostat, je spor s tím, že to R bylo minimální. Jo. Takže máme, tohle by měl být spor s minimalitou toho čísla R, pokud R je větší než 2, a teď už jenom v rychlosti, co kdyby R teda bylo 2, kdyby R bylo 2, tak co? Tak to takhle nemůžu napsat, ale měl bych nějak, že VR je nějaký tohleto, měl bych dostat, že ten vektor je nulovej a dostanu spor s tím předpokladem úplně na začátku. Tak bych měl v tomto případě, že
lambda 2 V2 rovná se, v opisu tuhletu jedničku, rovná se nějaký C1 lambda 1 V1. Od toho bych odečet támhleto. Lambda 2 V2 rovná se. Tady potřebuji tu lambda 2, takže C1 lambda 2 V2. Takhle to od sebe odečtu a dostanu, že 0 rovná se C1 lambda 1 minus lambda 2 V. Ne. Tadyhle je chyba. V1. Takhle. Tohle to je nenulový. Tohle to je nenulový zase z toho předpokladu o tom R-1. Tudíž bych z toho měl, že V1 by musel být nulový vektor. A to je zase spor s vlastním vektorem V1. To jsem na začátku řekl, že to se nesmí. Tady jsem to řekl, jo. Tak, OK, tak to jsme se dopracovali nějak ke konci tohohletoho aspoň. Příště to dorazím s tím, že řeknu, že celá ta množina je lineárně závislá. Nad tím se ještě zamyslím. Mám trošku pocit, že je tady chyba kvůli těm C1, anebo možná mi teď něco jenom nedochází a až pak vylezu z posluchárny, tak mi to dojde. To bych taky nevylučoval, tuhletu možnost. Vím, že jako myšlenka takhle musí fungovat, ale rád bych ji měl pořádně, když už vám to říkám. Tak pro dnešek konec, uvidíme se tedy v úterý, kdy tohle to nějak snad dáme do pořádku.